V současné době je připravena studie na revitalizaci Císařského ostrova. Je připravena tak, aby tento 660-hektarový ostrov byl v budoucnu ozeleněnou klidovou zónou. Ta nová vodní linka, která se tam teď staví, bude zakrytá a na jejím povrchu bude osázená vegetace, takže ona to jakoby nebude opticky působit tak hrozně, jak by se zdálo. A my bychom byli rádi, aby jak ta nová vodní linka by byla využívána jako park, jako místo posezení. Odtamtud budou zajímavé pohledy na například na Trojský zámek a podobně. Císařský ostrov by v budoucnu měl také sloužit jako výstupní autobusová stanice návštěvníků do zoo. Ti by z něj přešli po lávce přímo k jejímu vchodu. To by byla velká pomoc s tím, že by to ulevilo městské části Praha Troja, která je dnes už hodně přetížená tou dopravou autobusovou, a pro lidi by to byla zase nová zajímavá možnost, jak se do té zoologické zahrady dostat. Počítá se také s realizací projektu Divoká Vltava. Trochu zmenší ten Císařský ostrov, ale zase tam udělá rozmanitou krajinu, že to bude podle mě pro lidi velmi atraktivní. Co se týče dopravy, tak tam je v plánu, nebo v diskuzích je nová vodní tramvaj, která by vedla z Karlína. Uvažuje se o tramvaji, o propojení Podbaby s Bohnicemi, a poslední zajímavostí je vlastně autobusová linka úplně nová, která by jezdila po břehu Stromovky a propojila by tak Prahu 6 s Prahou 8 a se zoo. Císařský ostrov, jehož obvod měří 6200 metrů, by se tedy v budoucnu měl stát oázou klidu a místem vycházek Pražanů. Vrátil by se tak trochu do dob, kdy byl darován českými stavy do osobního majetku Rudolfa II., protože v té době tu byla panenská příroda a ležela na něm i část královské obory. Tomáš Mladějovský, Televize Praha.